Dobrý večer, vážené dámy, milí přátelé, pánové, taky vážení samozřejmě, jak jinak. Dovolte, abych vás uvítal na, už ani nevím, kolikátém setkávání, ale už jich bylo hodně, tak jak říkají kolegové, nejvyšší čas přestat, nejlepší přestat. Ale jsem rád, že jsme se tady mohli sejít takhle. Moc za tu možnost děkuji panu inženýru Valnovi, který je naším příznivcem. A vás teda vítám. Jenom k programu bych dodal to, že variace, které uslyšíte na začátku, mají takovou zvláštní stavbu. Variace většinou je písnička a na tu se nějak dělají nějaké variace, smutný, veselý a tak. V tomto případě variace, které uslyšíte na začátku, mají téma jakoby z mozaiky. Jednotlivý téměř takty, jenom, které jsou velmi rozdílné a teprve pak každá ta část té mozaiky vytvoří vlastní variaci. Čili co bylo na začátku v jednom taktu v klavíru, pak se rozvede. A tento princip jsem potom použil i při kompozici Máchovských variací. Proto o tom hovořím, takže vlastně tyto variace mají význam v tom, že následující písně, které pak zaznějí tady také, na to navazují. Takže Bára Sejáková.
číslo Machovské variace. Uslyšíte tady dál zvuky, které jste slyšeli v klavíru, jak jsem o tom hovořil. Paní Nadia Latka. Thank you.
verše Josefa Hory je Requiem. Requiem má trošku větší obsazení, kromě zpěvačky Kristýny Kubové. Ještě recitátora Marka Pavlíčka. A hraje kdo jiný než Barbora Sejáková. Já k tomu Requiem ještě řeknu toto, vzniklo před 2 lety, a sice na památku 600. výročí úmrtí českého krále Václava IV. Václav IV. Si vystavil zámeček krásný a v něm bydlel až do té doby, než husitské hordy vtrhly na Hrádek a vlastně špatně to s ním dopadlo. Takže od té doby je teda Requiem, které se pak hodí ještě při jiné příležitosti, ale to bylo doba jeho vzniku. A právě na Dies Irae jsem nenašel v Horově v zpívce žádný text, který by se k tomu Dies Irae hodil. Takže jsem nakonec zvolil gong, který jsme nahráli zhruba v těch místech, kde ten Václav IV. Byl v té době, takže gong, a já jsem pak k němu přidal ještě různé nástroje, tak to bohužel neuslyšíme tady, ale když bude někdy příležitost, uvedeme Requiem i s tím gongem a tak. Takže teď je to na vás. Yeah.
Poprvé šel jsem na pohřeb černému zahradnímu kosu. Položili jsme k němu chléb, strav sebrali jsme pro něj rosu a růvek jeho hliněný jsme osázeli semeny, jež vítr svíval po záhonu. Vím, byla neděle. Hlas zvonů od města k zahradám se táhl a horkou vůní pryskyřice se loudala k nám jako v snách, až strach zlověsná klekánice. Kos slzami se blíží strach a slzami smyt rozplývá se jak barvy smrti, černě a nach v družiček měli stříbro hlase. Zas umřel kdos, kdos umírá, kdos šátkem oči utírá a kdos si opuštěn bdí zase. O něco chudší si se stal, co spláchl ze zahrady příval, o něco, co si miloval, či také jenom o svůj žal, na jehož podušce si sníval. Vždy se smrtí si, nikdy sám, syn nebo utečenec její, co bere nám, co vzala nám, utěšitele v beznaději, lilii z vadlo, vzdušný chrám, krb, u něhož se ruce hřejí, panenku útlou našich her, dech jara, pozdrav na sebe, sklenici žízně tvé, tvou lžíci, hůl slepci, po cestnému krov, zrcadlo lásky, důvod slov. Thank you.
nedozírna, hřbitové ptáku, zvířat, lidí. Zpěv mízy tryská z nesmírna a smrt, jak sup tam z modra slídí a hlídá věčný koloběh, jenž dechl květ a urval břeh. Zrád žitu dal a zžíhá stovy, dal polipkům kvést na ústech a klade ženy v žhavý mech, by plodem obtížil jim nohy. Se v běh. Doběhne junák rychlonohý. Jaký to úžas. Viděti, jak stanul si a napjal svaly. Na čele hvězda planetí a každý krok tvůj tvůrce chválí. O, chápat, co je míjeti. Zřít znovu, jak jsme milovali. Vracejícím se hledět, jak běžíš po Římse. Vždyť jsme to my, jen bez závratu. Jen doběhnout ti, Bože, dej. Jen vylít z hrudi všechen děj, jím život jinak svět se vrátí. Se ve snu věčna dožebrává a má leč součet činů svých, jež v úzkostech mu odevzdává. Ten úprk let, když překročil člověku danou sumu času, bez radosti a lásky sil už jenom oslintává krásu. Dnes, právě v tuto hodinu uplývající upřímnosti, z těch smutek starou rodinu a jinde již se kupí hosti kol mrtvého a jinde již na rakev stínem padl kříž. Padají hroudy, na ošatce stokytek jinde zavání. Vše bere nám, vše vzala nám ta černá paní bez nadějí. Lilie zvadlo, vzdušný chrám, všecko, co máme nejraději. Hůl slepci, pocestnému krov, zrcadlo lásky, důvod slov, pohnutku vášní, osten soudu, šip myšlenky, vzpět jiskry v troudu, jež v krvi rozžehuje nám závratě prostoru a času. A pod nohy nám staví prám, jež proudem tmy nás plaví k jasu.
ze všech stran klapou opánky vládkyně našich beznadějí. Pod přilbou ticha nad spánky dvě černá jezera jízejí. Dvě černá, černá jezera, jež pohodí nás z večera, až naplní se vůle její. Že den a čas a hlas a květ nepřestávají námi znět. A nechci plečky smrti plejí, semena k slunci obracejí. Thank you.
nejrychlejší nálady jsou to tři písně na verše Karla Tomana. Jedinou vteřinu ještě. Шум не трухлит.
víte, jak každé to setkávání, vlastně každého hosta, nejprve se zeptám, jak se dostal vůbec k hudbě, když se narodil, jak to, co poprvé začal vnímat jako hudbu. Když jsem tady měl minulé, no předminulé, pana doktora Hešla, říkal, no, jestli si dobře vzpomínám, tak to bylo ku předu Eva. Takže já nevím, jak to bylo v tvém případě. Tak já jsem to taky slyšel, protože už byl mi taky postulent, jo. Ale asi, já bych to řekl takhle. Já jsem byl v Opatovické ulici číslo 3, za Národním divadlem. Byl to takový starý dům, kde byly takový solidní lidi. A byla tam nějaká profesorka, která učila ještě za Rakouska, Uherska, hudbu, češtinu a různé jazyky. Měla taky kamarádku, která byla feministka. A bylo to ještě na nějaké té škole, ta Minerva, nebo jak se to jmenovalo nějakým způsobem. Byla to Hudzáková. A takový komorní projekt. Dobře, takový komorní projekt, tak já A rodiče ve 4 letech mě tam k ní začali posílat na piano, protože ona učila piano, tak mě tam začali k ní posílat, takže jsem tam byl asi na 2-3 hodinách a ona mě nutila prostě, že musí ten prst přímo kolmo na tu klávesnici dopadat. A mně se to strašně nelíbilo a strašně mě to rozčilo. Ve 4 letech jsem už byl takový podivín, jo. Ve 4 letech. Takže jsem doma prostě tam odmítal chodit, no a rodiče byli nakonec tolerantní, nechtěli mě nějakým způsobem nutit, když mě to nebavilo, takže jsem tam přestal chodit. Ale když si teď vlastně s odstupem, to bylo v 50. letech, a když si s odstupem doby dneska vlastně to uvědomím, tak její otec byl žák Leoše Janáčka. Takže kdybych tenkrát neměl prostě takovou averzi k tomu, jak mě nutila hrát, tak jsem mohl být dneska pianista a mohl bych říkat, že třeba ještě nějaký mý předcházející učitelé jako imaginárně byli, byl třeba Leoš Janáček. No hezky, jo. To takže vlastně jsem tímhletím skončil nějakou veškerou dráhu hudební. A dneska vlastně s odstupem doby, když vidím ty světoví pianisty, ty nejvyšší vlastně třídu, který do toho mlátí prostě jako medvědi, jo, tak si říkám, jestli to vodní nebyl takový nějaký zbytečný, já nevím, no, tak názor, nebo prostě, že to špatně odhadla. Asi, no, asi, že takže, to asi křehký jinoch, tož no, musí kolmo, no, no. Takže to byl asi takový první nějaký kontakt v těch 4 letech. No a potom jsem na nic nehrál, i když vlastně jsem třeba chodil jsem tam na nějaké koncerty, na Bertramku, Kvítovi, ale prostě ty koncerty mě nějakým způsobem nějak nezaujaly. A když byl 68. rok, tak v 19 letech bylo strašné nadšení pro všechno, tak jsem si koupil asi 4 lístky na Pražský jaro. Nahoru na stání do Smetanovy síně. No a když jsem, už přesně vám nejsem schopný identifikovat, kdo tam tenkrát hrál, ty lístky už taky asi ani nemám. A když jsem potom vycházel z té Smetanky po těch schodech, tak jsem byl osvícený takovým nápadem, že vlastně když ta hudba dozní a zrovna se s ní nepořídí nějaký zvukový záznam, takže vlastně v podstatě to rozplyne a nic z toho není. A tak jsem přišel na ten nápad, že by bylo zajímavý nějakým způsobem to nějak zachytit. A protože jsem vlastně od malička fotil, ale fotil jsem jenom Prahu nebo nějaký takový zátiší nebo takový blbosti. A takže jsem vlastně přišel na ten nápad. No a tenkrát v 68. roce Pražský jaro vypsalo soutěž o nejlepší fotku z Pražského jara. No tak jsem udělal, to se pochopitelně fotilo černobíle, protože tenkrát ty barevné filmy byly málo citlivý, to není jako dneska, když můžete fotit, já nevím, při svíčce. No a tak jsem tenkrát tam nafotil několik filmů, udělal jsem velký černobílý fotografie 30-40, dal jsem jenom tak ze srandy do té soutěže a vyhrál jsem první cenu. Ano, a na dirigenty.
Tak byly to fotky, které potom vyšly v 70. roce v knize, jmenovalo se to nějak Pražský jaro, napsala to paní kunsthistorička, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenovala, přes fotografii, Fárová. No a tak tomu napsala doslov a fotky z té výstavy byly na Jungmanově náměstí, kde byla výstavní síň FOMA, tak tam prostě byly prezentovány. No a to mě takovým nějakým způsobem nakoplo, že jsem začal prostě už spolupracovat jednak s Pražským jarem, potom přibyly různé jiné organizace, ať to byl Svaz skladatelů, ať to vlastně byl FOK, Česká filharmonie, různý festivaly, který vlastně jsem fotil tenkrát v začátcích pro všechny. Takže tímhle tím způsobem jsem nějak pokračoval v tom, co jsem vlastně nemohl tenkrát na to piano přestát. Jo. Takže to je asi tohleto. No. Ta sláva toho Janáčka tě prostě minula. Jo, no ta mě minula, ale myslím, že nějakým způsobem možná, že to bylo prostě nějak řízený. A nic není náhodou. Ano, není nic náhodou. Je tak. Takže je to vlastně takový. No a potom vlastně jsem fotil vlastně všechny pražské jara od toho 68. roku. Bylo jich přes 50. A i když třeba dneska se nadává na to, že v minulých letech určitý věci byly špatně, tak myslím, že od Prahu koncertu to byla jako velká satisfakce, že vlastně jsem vozili ty nejlepší, nejvýznamnější vlastně dirigenty, ať to byli solisti, úplně vlastně za dumpingové ceny. Protože dneska takovýhle různý světoví dirigenti nebo umělci vlastně ty chtějí fantastický částky a tenkrát to byla otázka pár dolarů, jo. Takže za ty léta vlastně jsem nafotil desítky, stovky, možná, že jsou to, já nevím, že to jde už do tisíců těch různých dirigentů, solistů. A myslím taky, že dost k tomu pomohlo ta věc, že jsem tenkrát fotil černobíle. Protože tenkrát ty filmy nebyly tak citlivý, ty barevný, ty černobílý filmy taky museli se dlouho vyvolávat v té vývojce. Jenom abyste třeba věděli, když se dneska vyvolává černobílej film, tak se vyvolává 15 minut. A protože tenkrát ty filmy byly málo citlivý, tak jsem to musel vyvolávat třeba i přes půl hodiny. Tím tam vlastně na tom negativu stouplo takový to zrno. Teď ty časy, kterýma se fotili, ty dirigenti tak taky byli třeba kolem té 60, setiny, tak někde to bylo takový mázlý ta ruce a bylo to prostě nějakým způsobem dynamický. Zatímco živý. Takže na rozdíl od a myslím, že ty staré fotky, které jsem v té době nafotil, se s těma dnešníma vůbec nedají srovnávat. Protože to je úplně vlastně jiný vyjadřovací médium, který vlastně ta digitální, já vím, že ona ta digitální doba je že to dneska každý chce, ale prostě je to nějakým způsobem, už je to prostě úplně o něčem jiným. Jo. Proto ono se taky vracejí, že jo, ty kůžky. Ano, ano, černobílá fotografie stále vlastně pořád se dělá a to máš vlastně jako film, jo, tak jak se odlišuje film od televize. Jednak v tom, že u toho filmu vlastně se zavostřilo jenom na tu jednu rovinu a co bylo vpředu nebo vzadu, tak bylo rozmazaný. Zatímco dneska ta televize vlastně má to ostrý od těch 10 cm až do nekonečna. Takže tak vlastně se rozlišuje, ale je vlastně zajímavá ta věc, že se dělá rozdíl mezi filmem a televizí, což je základní rozdíl, ale mezi fotografií černobílou a digitální, to se všechno vlastně hodnotí, že to je fotografie, i když vlastně je, už s fotografií to nemá co společného. Oni sice některý lidi, fotografové třeba řeknou, že člověk nemá se pozastavovat nad tím způsobem, čím to bylo vyfocený, že má vlastně vidět jenom ten výsledek, ale já myslím, že na tom hodně jako záleží, no, takže. Já si vzpomínám, na tvou knihu, která vyšla, jak v tom úžasným entuziasmu v roce 68
přijel Kubelík. Ne, v 90. 90. Až po revoluci. Ano, jinak by jsem nesměl vůbec. Právě, ale prostě bylo to tak něco úžasného. Podívej, on byl ochrnutej a v té době začal dirigovat, když se prostě vrátil. To dověděl, ano, že ta je revoluce, ano. No, já jsem s ním měl tu čest teda nahrávat hodně, takže jsme se velmi zpřátelili a viděl jsem tu tvoji knihu vydanou právě. No jeho to prý postavilo vlastně na nohy, listopadová revoluce a nějakým způsobem prostě ho to povzbudilo, že začal opět znovu dirigovat. Ano, a přijel jsem. A myslím, že když to tak srovnám za těch 50 let, tak to nadšení, které bylo v 68. roce na těch koncertech a potom v tom roce 90 bylo úplně stejný. Jo, ano, že vlastně ano, mezi tím bylo takový to nějaký vákuum, jo, ale tady vlastně tohleto nadšení bylo ohromný, no, tak to byly krásné zážitky z toho, no, za ty. Tak a teď jednu všetečnou otázku. Kromě té tvé profese, co máš za koníčky? Někteří mě překvapili, já chodím po horách, já lyžuju a já nevím, co všechno. Ne, a co u sebe se nechodím. Víš, co teď dělám? Ona před 170 lety byl Angličan, jmenoval se Asher, a v začátcích fotografie on vymyslel takovou zvláštní techniku, je to 171 let letos nějak, že na skleněnou desku, která se musí vyčistit křídovým roztokem, se naleje kolodium. To je taková ta chemická látka, když třeba se říznete, tak si je to takový ten lak acetonový, který se tam na to nastříká. No a s tím se ta skleněná deska polije, potom se to vloží na 4 minuty do dusičňanu stříbrnýho, což je vlastně lapis. To je takový jako ten kamínek, jak se s tím pálili bradavice. No a takže tam se to nechá v té kyvetě 4 minuty. No a do 10 minut se to musí naexponovat. A jmenuje se to ambrotypie a ono je to strašně málo citlivý. No to třeba, jestli znáte, když jste dříve fotili na nějaký černobílý filmy, tak měli třeba citlivost 17 dinů. Ale tady tenhle ten proces má jenom jeden din. Ježiš. Takže je to strašně málo citlivý, musí být silný blesky, musí se to nasvětlit. Dokonce některý fotografové, který fotí portréty nebo akty, tak třeba ten model musí být 6 vteřin, jo, nehnutej, aby se to vyfotilo. No a dělá se to vlastně z takového trucu proti digitální fotografii, která je technicky dokonalá, jo, je okamžitá, ale je to prostě takovej protest proti tomu, ale myslím, že jako my si to všichni neuvědomujeme, ale když dneska se něco vyfotí digitálně, tak vlastně jste se stali otroci, že musíte stále tyhle ty fotografie přepisovat na nový a nový média, protože jednou už třeba nebudou počítače, který budou schopni to otvírat. Proto třeba například dneska takový ty světové galerie nebo i ve Vatikánu knihovny, ty různý starý tisky nebo listiny přefocujou a ten digitální záznam se přefocuje a potom se dá na ten RQ kód, taková ta šachovnice. Jo? A to se prostě překopíruje na film, který vlastně má tu jistotu, že těch 150 let vydrží. Zatímco vlastně ty nový média, které jsou dokonalý, jo, tak tam se to vlastně nějakým způsobem nevíme, co to bude dělat. No, já mám třeba syna 22 letý a když má nějaký narozeniny, tak ho stále fotím černobíle, protože aby měl skutečně jednou památku, jak vypadal jo, s dortem, no sice teď už to nikdo nedělá, ale prostě takže i do té doby třeba, když já fotím vlastně digitálně od roku 94. A vlastně do té doby on má doma štosy krabic s fotkama klasickýma na papíře, ať jsou to černobílý nebo barevní. A od toho roku, když jsem začal fotit digitálně, tak už žádná fotka není, protože je to v těch počítačích a řekne se, no tak zase bude se to, stálo by to peníze, tak to už je zbytečný.
jo, zabírá to, zabírá to místa, vytlačuje nás to z bytu, jo. A vlastně už nic nebude. A když vlastně i srovnáte si korespondenci, kdo jste dneska z vás třeba dostal dopis, který je klasicky psanej ručně pérem, inkoustem, jo, to už dneska neexistuje, nebo blahopřání k Velikonocům, to už neexistuje dneska, to už je úplně vlastně dneska, a jednou vlastně budou, já nevím, různí historici nebo muzikologové asi těžko bádat, jaký třeba ty jsi měl rukopis, to je pravda. Mě to například připomíná, jednou říkal pan Ilja Hurník, že když on jezdil se synem, s Lukášem Hurníkem někam na chatu, tak tam vždycky prostě komponovali, když měli čas, no a Lukáš do auta nosil kabely, mikrofony, magnetofony, syntetizátory, tyhle ty různé věci, a Ilja Hurník šel a říkal, synu, vidíš, mně stačí jenom tuška na komponování, jo. Takže to je taková věc, no a říká mi třeba skladatelka paní Bodorová, že když ona učila v Americe, tak ty studenti, který tam měla studenty na muzikologii budoucí, jo, takže prý už ani neuměli ručně psát vůbec noty. Jo, takže už ani ty brambory neuměli namalovat, protože to všechno vlastně dělali na počítačích. Jo. Marku, takže slyšíš to? Slyšíš to dobře, jo. Poněvadž on taky přesně tak, a počítač mu to udělá. No, vytiskne. Tak to je ono, no. A mně se například líbilo jedno, ještě to bylo za doby hlubokého socialismu, v polském kulturním středisku byla výstava Pendereckýho. Ano, dělá takový velký partitury na velký formát, je to asi A3, a on to barevně prostě jako kaligraficky maluje. A to asi prodává, víš, jako svoje nějaký takový suvený artefakty. No, takže jako když někdo má prostě zasklanou partituru od Pendereckýho, tak prostě tak to už má i cenu dneska, když to tak vezmeš. Ale trošku si zamluvil tu mokrou desku. Protože no, 171 let. A to mě přiklání k myšlence zeptat se, jestli si také někdy zkoušel. To jsem zkoušel, to zkouším. No a dokonce jsem si pořídil velký dřevěný aparát, protože to nemůžeš vyfotit nějakým malým. To musíš prostě být objektiv, stylový. To musí být člověk stylový a musí mít veškerý k tomu jako... Že se na suchý desky fotí, to je jasný. No to je jasný, no, ale tady je to vlastně mokrý. Na tu mokrou, no, takže to je taková technika. A to moc fotografů nedělá, co jsem se díval na internetu, tak je asi 1000 fotografů, který na světě tohleto dělají. No je to strašně jako náročně finanční, tam třeba koupíte skleničku v nějaký chemikále a ona stojí velký peníze, jo. Takže, ale je to prostě takovej truc, tej dokonalej digitální technice, která už vlastně... No, ono je to vlastně jako nahrávání. Podívej se, když se vlastně Zdenku nahrávali ty starý záznamy s Talichem, tak byl ten jeden mikrofon, který tam měl ještě tu elektronku, jo, a ty záznamy vlastně jsou dokonalý technicky. Jo. Sice, já nevím, zase nemá to takovou širokou škálu, já nejsem nakonec muzikolog, jo, ale nemá to takovou širokou škálu prostě těch tónů, ale je to svým způsobem, bych řekl, pro to lidský ucho takový úplně něco jiného. Když si třeba srovnáte, já nevím, stejnou skladbu digitální a nahranou analogovou, a analogovou, tak prostě je to velký rozdíl. No. Tak... Je. A musím ti říct ještě, protože jsem v tom dělal, že v tom suprafonu hodně, že jsem měl zvukovýho režiséra v Rudolfinu, který měl dva mikrofony, ještě takový ty veliký. Dynamický. Jo, dynamický. Ne, to už nebyly. Už nevím, jak RCA nějaký to byly. A vždycky přišel do sálu a říkal, tohle mi tam nevychází, musíte si tady trošku přesednout, nebo tohle to. A zase na záznam a říkal, no tady to zní úplně jinak, to musíme udělat tak, jak je to v tom sále. Pan Burda se jmenoval tehdy. No a takže to je taková vzpomínka, na kterou si mě tak navět. No a nyní všetečné dotazy z publika. Máte slovo, Zdeňku, teď to uslyšíš. Jo. Teď. Tak prosím. Jaroslav Richter. No tak s ním byly taky zajímavé zážitky. On vlastně byl proslulej tím, že nikdy nechtěl
aby se fotil. A když byl na konci... A to si byl ty ten zhýralec? Ne, ne. Já jsem tenkrát tam byl přítomný na tom koncertě, bylo to v Rudolfínu. Prostě sál byl nabitej, on přišel na pódium, začal hrát a najednou se tak podíval a viděl, že tam Špiroch, to byl konferenciér, starý estebák, který tam byl s kamerou, ale mě potom říkal, že prý tu kameru neměl zapnutou. A on, když jí uviděl tu kameru, tak měl strach a ostentativně odešel prostě ze sálu. No, potom tam přišel asi za 5 minut po druhý, začal hrát a nějak něco mu tam nešlo, tak prostě odešel. Lidi se, protože to bylo ještě za bolševika, tak lidi v klidu se rozešli. Druhý den pochopitelně se o tom nesmělo vůbec nic psát a tím to skončilo. Jo. Takže to byl, a ještě taková zajímavá věc, on tenkrát byl tajemník pražského hrá Pávek, to byl taky kovanej komouš a on prostě chtěl být s ním vyfocený. Tak nějakým způsobem to dojednal, že jsem ho prostě s ním mohl být vyfocený, aby prostě měl tu fotku. A zajímavá věc je ta, že Richter, že on tenkrát šel do Rudolfina na nějakou tiskovku a já jsem tam čekal venku, že ho vyfotím, jak vchází do toho Rudolfina a on říkal, že ten fotograf mě vyfotí, tak ho zavraždím. A on měl veliký mosazný kříž, takový 10-centimetrový, a ten měl na krku. A to se teda nebál vlastně vůbec tenkrát v té době, že to bylo ožehavý, jo. A nebál se to nosit. No tak podobně jako třeba Jelena Obrazcová, která vlastně taky vždycky zpívala a měla křížek a ty pracovníci televize... Ten nebyl tak velký. Ty pracovníci televize šíleli a dokonce snad ani to nedovolili ty koncerty vysílat kvůli tomu. Takže tenkrát ještě nebylo to klíčování, dneska už by to vyklíčovali. Jo, to je pravda. Jo, a udali by tam hvězdičku, jo. Takže to byly takové zážitky, no. Takže další dotaz. Kdo se něco ještě chce dovědět, máte jedinečnou příležitost. Já mám ještě dotazů spoustu, no, tak můžete. Mě by zajímalo, jestli si pamatujete, co je na všechny umělce, který jste v životě fotil. Podle jména těžko, ale podle vizuálního asi nějakého dojmu, jo. A to je podle abecedy, to budeš. No já mám třeba doma klasickou kartotéku, protože jako moc nedůvěřuju těm médiím a mám klasickou kartotéku na formátu A6 a tam mám prostě napsaný jména dirigentů, ročník, kdy tady vystupovali a číslo vlastně těch šanonů, kde se vlastně kde se nacházejí ty jejich fotky, no, takže... Proto ty všechno najdeš... No, tak něco taky nemůžu najít. Jo, podívat, já musím prozradit, že Zdeněk je naším dvorním fotografem na Společnosti českých skladatelů, že fotí naše koncerty, že? A to jsou výborné fotky. Ano, tak a to přeháníš. No, dobrý koncerty se dobře fotí, Zdeněk. No jo, no, děkuju, takhle bych to řekl. Ale jakože... Já obdivuju, že si někdo vzpomene po letech, jestli by se nenašla tahle fotka, zavolám Zdeňku, jo, moment, a on za chvilku řekl, no to je tady. No tak počkej, ono za chvilku a já ji třeba letám 3 hodiny, víš? No jo, tak to to už je o něčem jiným, jo. Za ty leta je to... Je no to tak oni to byly strašná spousta a ono tenkrát je zajímavá věc ta, že třeba dneska je hodně solistů, dirigentů, ale tenkrát to skutečně byly velké osobnosti. To je pravda. V těch 60., 70., 80. letech to byly velké osobnosti. On už dneska těch umělců je hodně, ať je to třeba ve výtvarném umění, ale ono na jedné stránce, dneska když vlastně musí být krásná, třeba tam ta houslistka musí mít dobrou agenturu, která prostě nějakým způsobem ji propaguje. A jestli už potom umí moc dobře hrát, musí mít nástroj Stradivari nebo nějaký kvarnerky zapůjčený od nějaké japonské banky, ale jestli už potom umí jako docela, to už je druhořadý, jo? Já nechci se dotknout, jo? Ale je to takový, mi se třeba stalo jednou, že před moc a moc lety volali nějak z Barandova, že by chtěli nějaký fotky, nějaké houslistky a že prostě bude jí doprovázet Česká filharmonie,
Takže jsem tam přišel do toho Rudolfína, tam byla Česká filharmonie, Barandovský filmový ateliéry, tam měli ohromný světla, ohromnou techniku dovedzenou, to jsem v životě na koncertě neviděl. No, ona tam přišla, ta dáma, no, mladá, krásná, měla taky nějaký nástroj, velmi jako zvučnej. No a prostě tam nahrála nějakou tu, už nevím přesně, co to bylo, zač nahrála tam tu skladbu. No a potom jsem se dověděl, že její tatínek je ředitelem nějaké nadnárodní japonské společnosti. Aha. Jo, takže zaplatil si, aby prostě měla takovejhle nějaký videoklip. Jo, a takže to už je dneska velmi těžký, myslím, se taky prosadit. No, tak. Ty to taky víš jako skladatel. No tak je to tak. No. Dneska skladatelů je taky hodně. Právě. Víš, že jo, no. No, no. Ale stejně jako, mně se třeba například líbí, mě třeba kolikrát lidi říkají, já nevím, ty ten koncert znáš, no tak já třeba už bych za ty léta, už bych ho mohl třeba skoro dirigovat, nechci se vytahovat, jo, ale když jsem to slyšel už mockrát. Ale když jdu třeba na nějaký koncert a říkám, no tak to je to a to, to známe, jsem to slyšel, já nevím, s Karajanem nebo ještě s nějakým jiným dirigentem, ale když jdu třeba na nějaký koncert současný, a to neříkám kvůli tobě, že ty jsi taky skladatel, jo, jo, ale když jdu třeba na nějaký koncert současného skladatele nebo nějakého moderního, tak jsem vždycky strašně, protože jsem zvědavý člověk, tak jsem vždycky strašně zvědavý, že se uslyším něco úplně novýho. Ano, jo? Ano, myslím, že lidi, že to je asi dost velká chyba posluchačů, že lidi mají strach z něčeho, co neznají. A chodí třeba pořád na ty starý známý věci, jo, oni jsou krásní, to jako neříkám, jo, to jako proti tomu ano, nic. Já taky chodím rád na výstavy starého umění, jo. A když jdu třeba na nějaký to nový, tak člověk neví, jestli tam neuvidí nějakou traverzu omotanou řetězem, která je prostě prohlášena za umělecký dílo a záleží ten umělec, jako k tomu vymyslí filozofii, jo, jak to dovede okecat. Přesně, jo? Tak vzpomínám si na jedné výstavě také významného výtvarníka. Bylo zelené pozadí a stříbrný drátek, takhle prohnutý. A pod tím bylo napsáno Spící Venuše. Spící Venuše, no. Takže to víš, co je... No, tak. Takže to jako se mi líbí u současných skladatelů nebo moderních skladatelů, že vlastně slyšíš něco úplně novýho a že lidi vlastně by se neměli bát chodit na současný skladatele, který třeba nejsou tak naštěvovaný jako ty různý starý, který už jsou stoletími osvědčený. A takže... Možná až přijdeš do vlády, že se to změní. To. No, tak ještě nějaký dotaz? Ano, prosím. Já když jste tam narazil na ty soudruhy, měl jste někdy potíže cenzuru nebo něco takového, že vám zakázali některé fotky? No, měl jsem potíže jednou v roce... A jakýho typu? Hlejte, jednou v roce asi 82 se otevřel Palác kultury. Byl to vlastně, dneska už se to jmenuje, jak se to, Kongresový centrum. Byla to velká impozantní budova. Já jsem tam fotil první pražský jaro, když bylo zahájení Má vlast 12. května, tak na to se vydávaly speciální legitimace, které tam měly vyražený suchým tiskem lvíčka. Jo. Takže jsem na ten koncert šel. No a protože jsem vždycky nosil stativ v takovým futrále s hadrovým, jo. Tak jsem tam šel po té chodbě a najednou ke mně přišel pracovník, ukázal legitimaci, že je z tajné policie, co tam nesu v tom futrále. No a já jsem mu to ani nechtěl ukazovat, jenom jsem ukázal tu kartičku a říkal, jo, tak to je dobrý, tak to je dobrý. Takže to byly takové zážitky, no. A ono vlastně, ten Palác kultury, po té stránce vizuální, jako vypadal ten sjezdový sál velmi dobře. Jo, ale měli jednu nevýhodu, že tam byly prostě určitý hluchý místa, protože to nebylo stavěné na hudbu, to stavěly vojenské stavby a ty tam vlastně prosazovali úplně jiný kritéria, než aby to bylo prostě dobře slyšitelné. Tam byl třeba například speciální sálonek pro prezidentský. Sálonek se to jmenovalo, který byl pancéřový.
Že kdyby někde vybuchla puma, tak aby Husákovi se nic nestalo, takže no to tam takhle bylo, no, takže to, jak jste říkala, asi tenhle ten. No. A jinak takhle se zákazama jsem nikdy neměl, když vlastně jsem ty fotky potom nosil pro různý, třeba i do různých komunistických časopisů, třeba ať to byly květy, a vždycky vlastně se tam přinášely fotky cizích západních dirigentů a myslím, že vlastně tohleto bylo jako dost v té vážné hudbě, že to nebylo takovým způsobem nějak zakazovaný, jako třeba v nějaké současné hudbě, že vlastně tomu se vždycky jako dělala reklama a bylo to vlastně nějakým způsobem prosazování. No. A já jsem vždycky byl svobodný povolání, já jsem nikdy vlastně nebyl zaměstnání. Nebyl jsem zaměstnání, takže jsem měl víru, že jsem nad sebou neměl žádný ředitele ani kádrováky, že jsem si mohl fotit, co jsem chtěl. A nikdo mě to bylo vlastně, ono se říká, že výtvar, já jsem se tenkrát na základě předložených prací dostal do, ono se to tenkrát jmenovalo Fond výtvarných umělců, takže na základě předložených fotek jsem se tam dostal a byla taková legitimace a v té legitimace ještě někdy ji mám možná schovanou a v té legitimace bylo napsáno, že tato legitimace opravňuje místo razítka v občanském průkazu jako otrvalým poměru. Jo, takže ono se říká, že vlastně ty výtvarníci tenkrát v té době za hluboké totality měli jedinou výhodu, že byla vlastně jediná svoboda v tom, že nemuseli mít stálý zaměstnání. Ano, ano, ano. Což dneska už vlastně neexistuje, to už je dneska o něčem jiným. A dneska výtvarníci jsou vlastně přiřazeni k těm různým živnostníkům a k takovýmhle různým jiným sférám. No, takže to je tak asi na okraji. Další dotaz? Vy jste měla více dotazů. Řekněte. No, já jsem se chtěla zeptat ještě na Zuzanu Růžičkovou. No, Zuzana Růžičková, to taky byla vynikající žena, co se týče myslí. A jak jste to myslela? Jako... No, jaký s ní máte třeba nějaký jeden konkrétní zážitek, jestli jste se třeba někdy po koncertě setkali? No tak já jsem, ona dokonce říkala, že mám nejvíc fotografií její ano, a pana Kalabise. No, potom nějaký knížky vycházely a nějak se na mě se mi zdá nikdo neobrátil, takže už to tam někde tak asi v tomhle tom... Ona napsala paměti, ale žádná tvoje fotka tam není. Tam není. Asi ten redaktor asi... Možná znáš tu knížečku. Nějak jsem to viděl. Jo. Není je to škoda. Já jsem vždycky na ní obdivoval, že ona vždycky chodila, měla bluzičku s vrhnutýma rukávama, aby tam měla vidět vytetované číslo z koncentráku, který už bylo takový rozplyslý za ty léta, protože ona tenkrát nějak asi v šesti, viď, v nějaké krátké době byla. Ve velkém, když byla hodně malinká, byla v koncentráku. V koncentráku a když byla na řadě na likvidaci, tak jim vystrčila nějaká starší paní, která říkala, ty jsi ještě dítě. A zachránila jí život, jo. Zachránila jí vlastně život, takhle, no ne. Ona mě učila klavír, totiž na ABU, takže já jsem ji znal docela a pak jsem s ní začal nahrávat a já to už připomenu taky, mám na ní vzpomínku, že já jsem měl takovou paměť, nebo mám takovou pamětní knihu, kde se mi upisovali ti umělci, co jsem s nima rád pracoval, nebo tak. A mám od ní krásný zápis, že děkuje za krásné nahrávání a že jsem se nepomstil za hodiny klavíru své bývalé učitelce. Takže to bylo tak. No tak jak říkáš o tom, že podepsala, já jsem někdy kolikrát si třeba nechal podepsat katalog od dirigenta nebo od solisty, ale mrzí mě ta věc, že jsem to vlastně nedělal nějak systematicky. Že za těch přes 50 let by to bylo zajímavé mít vlastně takovou... A to nemáš tak, v kartotéce? Ne, to ani jsem nikdy jako nevedl, ale zase myslím, že i kdybych to tenkrát dělal, takže bych mi tam třeba chyběl podpis Karajana. Protože Karajan, když tady byl v 69. roce, tak
lidi tam stáli velkou frontu ve Smetanově síni po koncertě, že prostě jim to podepíše a on prostě odešel sklepní chodbou, aby nemusel s těma lidima prostě přijít jako do styku, což jako myslím, že to jako od něj nebylo moc diplomatický, protože když vezmeš třeba Gott, nechával si vždycky, podepisoval prostě za každou cenu prostě a říkal, že i ta jediná faninka, který by jako nedal ten podpis, tak prostě by to vrhalo na něj špatný světlo. Takže to jako myslím, že ta pícha u Karajana byla dost velká a že tohle to od něj jako nebylo seriózní. No, tak tak dále, máme ještě něco? Ano. Zeptala, jestli je někdo, kdo vám utkvěl jevištním projevem, někdo by vás fascinoval? Bylo jich hodně, ale i to byl Bernstein, Kubelík, Giulini, Zubin Mehta, Obrazcovová, Schwarzkopová, a i to byl Svatoslav Richter, nebo i Rožděšenský, Oistrach. Byly to velké osobnosti vlastně, který a myslím jako, že jsem měl velkou výhodu tu, že ty taky vlastně, že jsme žili v době, když tyhle ty velké špičky vlastně koncertovali v těchto sálech u nás, že jsme měli možnost vlastně je slyšet na vlastní uši. Proto mě například jedna redaktorka se mě taky ptala, že když třeba zpracovávám fotky, jestli si pouštím nějakou hudbu, jestli si pouštím Bacha nebo Wagnera. Já jsem říkal, paní redaktorko, nepouštím si vůbec nic. Koncentruju svoje myšlenky, protože za těch 50, nechci, jakože bych se chtěl vytahovat, a za těch 50 let jsem vlastně slyšel to provedení těch nejšpičkovějších umělců, jo, a naživo. Proto dneska třeba například já dostávám, když dostávám nějaký CDčka, který, kde jsou třeba publikované moje fotografie, tak některý mám ještě zabalený v tom flusu a ani jsem je neotevřel, jo, mám je takhle zabalený a ani si je vlastně nepouštím, protože ten pocit, ten zážitek z toho koncertu prostě je tak silný, že prostě žádná ta, nechci se dotknout, ty taky píšeš například hudbu a vydávají ti to na nosičích, ale myslím, že žádnej tenhle ten na tom kafimlenku, když si to doma přehrajete, prostě nemůže dát tu atmosféru, která je přímo na tom koncertu. Jo, kde vlastně ty lidi třeba pokašlávají, vržou dveře, i třeba nějaký tón, já nevím, může být falešnej, jo, ale prostě to prostředí taky, jo, těch lidí, jak tam pleskají, se prostě nedá vůbec vyjádřit tím zážitkem, který máte z koncertu. Je to tak, ty jsi asi zažil i Karla Ancerla, viď? Ancerla, ano. Je to zajímavé, já jsem Ancerl vlastně, teď Supraphon vydal taky velký album, tam na titulní stránce mají taková fotka s tím prstem a přišel jsem do Supraphon a říkal jsem, víte, proč jsem přišel? Ta redaktorka říká, nevím, a jsem říkal, že jsi pro honorář za toho Ancerla. Říká, to byla vaše fotka. Já jsem říkal, to nevíš, to nevíte, že všechny tyhle ty fotky jsou moje. Tak se strašně divila, takže jsem s ní jako sjednal honorář. Sice tam nejsem napsaný, pochopitelně, že to nevěděla. Takže to byla vlastně fotka. Jo, a ona mi nevěřila, ona chtěla vidět negativ. Tak jsem doma hledal ty 3 hodiny, než jsem ho našel z toho roku 69. Takže jsem jí ho ofotil jenom tak telefon a poslal jsem jí to, aby viděla, že to je moje fotka. No. No, takže vlastně já jsem ho fotil v tom roce 69 na Pražském Hradu těsně, než on emigroval do Kanady. Ano, a on potom vlastně tam strávil celý život a je taková ironie osudu, že když tenkrát ten právník, to byl, se mi zdá, otec paní Gondovej, ředitelky Supraphonu, dovezl jsem v tom roce, už po revoluci, asi někdy v roce, já nevím, 95 nebo 6, urnu s popelem, tak to jsem vlastně fotil, jak to dávali na Vyšehradě do hrobu. Takže vlastně to první setkání s panem Ancerlem bylo ten poslední koncert v tom roce 69 a potom vlastně tato smutná událost. Když ho tam vlastně pokládali, tak něčím veselým, aby jsme to zakončili. Ano, takže dobře, to jsi mě nahrál na smeč, protože
právě ještě než odešel, tak s Českou filharmonií jsme nahrávali Musorského kartinky. No a tam je část, která se jmenuje Velká brána kyjevská. Teď filharmonie, ty byl orchestr nesmírně vytížený, oni měli dopoledne zkoušku, odpoledne zkoušku na nějaký film a večer nahrávání. Čili všichni už byli unavení. A pan dirigent jako říká, no to nejde, teď to představte si, to byla obrovská sláva a tak, a znova. A zase, no prosím vás, no byli jste tam nebo nebyli? No a jeden takový ten prostořekej z orchestru říkali, no pan dirigent, samozřejmě, že byli. A viděli jste tu bránu? No jistě, čurali na ní psi. No a pak teda to byla velká brána, opravdu kyjevská. Takže to i na dobré zakončení, nebo na úsměvné zakončení. Já ti, Zdeňku, moc děkuju. Já tobě taky děkuju. Děkuji i vám, že jste poslouchali moje řeči. Jsem na digitálním, to víš, ale dneska už je to tak drahý filmovat na klasickou 16, že to už dneska by nikdo nezaplatil. Dneska jenom takový ty největší čtyři vlastně ještě používají tyhle ty staré metody, že chtějí, aby to bylo větší. Takže děkuji vám za pozornost a hezký večer.